Tak vám přišlo, že v Security Breach měla Venny docela málo prostoru. Tak se dneska stál mod, který nám to trošku napraví. To protože místo Mimika, tam tentokrát v boss fightu budeme mít Venny. Opět začínáme na začátku chapter 9, protože prostě musíme odehrát celou, aby jsme se dostali k tomu boss fightu, vidět tu cutscénu a všechno. Jsem na tu Venny opravdu zvědavý. Když jsem ten mod stahoval, tak ten její model vypadal opravdu úžasně a prostě nemůžu se dočkat, až proti ní budeme hrát. Podle mě Venny, nevím jak podle vás, ale je to jeden jakož z mega hustých charakterů, co by mohl mít fakt dobrý backstory, ale má ve hře reálně méně příběhů a méně backstory než třeba Sundrop a Moondrop, který ho úplně miluju. Reálně o Cassie tady víme víc než jako o Venny, což neříkám, že špatně, Cassie je super postava. Ale prostě Venny mně přijde, že měla málo prostoru v té hře. Že měla dostat víc prostoru a nemá vůbec žádný prostor v ruinu. Vůbec tam není jakoby zmíněná, jenom její masku dostaneme, jo. No každopádně, Roxy. Moji novou ikonu do kolekci musí mít každý správně ikoňák a ikoňačka. A proto právě hnedka teď si ji přej od Ježíška na Vánoce pod stromeček. A nebo si ji běž rovnou teďka objednat. Je to ten nejlepší kousek merče, který jsem kdy udělal. Je tam spoustu referencí a easter eggů na moji tvorbu. A koupí merče mě hlavně hrozně moc podpoříš. Děkuju moc. Šup, utíkej, ikon store. S tou Venny maskou, tak tě musíme zlikvidovat opět. Po třetí už v těchto módech, kámo. Tak jo, no tak promiň, promiň holka, ty už jsi zvyklá, ty už jsi obedněná, ty to zvládneš už. Tak jo, hele. Ty brďo, no jsem hodně zvědavý na tu Venny, jak bude vypadat, protože je to fakt takový, že Venny prostě tady jako vůbec není a jakože ta postava je za mě mega cool. Každopádně tenhle mod je teda jenom na verzi Mimika z toho elevator endingu, nefunguje to opět na verzi Mimika v tom jeho lion obleku, takže tady budeme mít jenom jeden ending ukázaný bohužel, ale to snad nevadí. Každopádně kdybyste měli nějaký zajímavý mod, určitě mě ho napiš do komentářů a třeba v dalším videu ho určitě zkusím. Takže jo, jedeme výtahem. Dej like na video. Stop it, get some help. OK, jdeme. Teď tentokrát už jsem se otočil na správnou stranu, ne jak v minulém videu, každopádně jestli z minulý modovací videa neviděl, tak se určitě koukni a jestli chceš vidět další exkluzivní Security Breach Ruin content ode mě na mém channelu, tak určitě hnedka teďka zmáčkni odběr na mém kanále, protože ode mě to uvidíš jako nejlíp na české scéně, tyhle mody prostě nikdo nedělá. Takže u toho musíš být prostě se mnou, kámo. OK, hele. Jdeme do téhle jeskyně, jak říkám, já už jsem tady v tomhle reálně byl víckrát jak nahoře, mně přijde, že tenhle ending už mám prolezlej za poslední tyjo dva dny, teďka jak natáčím tady tyhle videa všechny tak strašně moc krát, že už mě z toho normálně hrabe na hlavu. Já už bych ho normálně vylezl po slepu podle mě. Takže hele, teďka nám tady zase opět přestane fungovat baterka klasicky, jsme tady, tahle jeskyně je fakt super. O, Bůh! Chybí ruka! Nemáme ruce! What? Se nám stal bug? Neměli jsme ruce z nějakého důvodu. Jenom tam byla ta baterka, asi jak jsem se otočil, tak ta hra to nějak nezaregistrovala a prostě mě to nějak buglo. OK, ty brdo, tak to je zajímavý. Wow! Incredible! Stále nemůžeme používat Venny masku, ale to nám nevadí, protože my Venny masku nepotřebujeme, protože my tady budeme mít samotnou Venny. Takže, let's go. Takže jo, Svarta je ti něco! Imagine, kdyby tam byl, kámo. Imagine, kdyby tam byl. Ani vlastně nevíme, kde je Blob, kámo. Blob je taky úplně epická postava, viděli jsme ho tady jenom jednou. Víme, že žije teda určitě. A já jsem hrozně čekal, že tady na konci fakt bude Blob, nebo Burn Trap prostě, nebo Spring Trap, nebo nevím, Venny. Ale nečekal jsem, že tady prostě i ten Glamrock Bonnie, ale nečekal jsem, že tady bude nějaký Mimik prostě. Aspoň takhle těma módama si to sem můžeme dát, že jo. Let's go, máme to. Jdeme ještě hlouběji, takže druhý Svarta jump. Svarta, je ti něco? Stop it, get some help. Hackujeme systém. Pup. Furt teda nevím, jestli jsme ho tím osvobodili nebo ne, protože týpek jakoby zajede zpátky. Takže, ale dveře to tady otevřelo, takže nevím, no, jestli jsme ten systém jako celý jako uzavřeli nebo ne. Takže hele, jedeme od spoda. Let's go, krásná práce. OK, krásníkačky, jsme tady. Jdeme se kouknout na to, jak vypadá Venny ve FNAF Security Breach Ruin DLC. Takže jo, 3, 2, 1. Ukáž ty brďo, a tam bude zase jak úplně divně jakože skleklá. Jo, ježíš, ale má nohy dohromady spojený, what the fuck? OK, vypadá hustě ale. Oh my god. OK. Vidíme, jak je prostě to. Každopádně, aby jsem Venny porazil, tak potřebuju opět vaší sílu. Takže pojďme na to, že každý jedno zhlédnutí na videu bude jeden like. Úplně divně zvohlá, a on i ten Mimik je tam takhle zvohlej, že jo. Já jsem kdy, dívejte, jak to vypadá normálně teďka. O, ale tohle má ty své oči! Tak to je insane! Wow, okej. Okay. Minule, jak jsme měli ten Spring Trap mod, jestli pamatujete, tak ty oči byly právě jako blbě. Ale tady na tomhle modelu má reálně přidělaný celý ty její oči, tak to vypadá hrozně dobře. Tak s tím si zase dal někdo mega práci třeba. Tak jo,
Wow. Ty brďo, Venny docela strong. Každopádně ty animatronic zvuky nesedí, ona by asi neměla takovýhle animatronic zvuky, že ale... Wow, to vypadá hrozně dobře. Trošku se jí křiví pusa, ale jinak ten model vypadá úplně výborně, ty brďo. A nohy teda, nohy jsou spojený dohromady a pusa se jí trošku křiví, ale jinak vypadá naprosto skvěle. Chápu, že asi ten mimik má nějaký jako restrikce toho, jak může jako vypadat. Tento třeba nevypadá úplně nejlíp. Každopádně hele, fly mode, rychle uletíme hlavně. Tak, wow, máme ji tady krásně z blízky. Takže hele, vidíme prsty tady trošku pokřivený. Vidíme ty nohy, že jsou tady spojený, ale jinak tady takhle. Vypadá úplně skvěle. Dívejte na ty její oči. Wow, ok, vevnitř nic nemáme, žádnou Vanessu nebo něco takového. No nic, jdeme si dát jumpscarec, no počkej, já nechci, abys mi hnedka dal jumpscarec, trošku ať na mě naběhne. Tak jo, dáme ji takhle sem, letíme sem, vypínáme, tak jo, ukaž se. Wow, tak tohle je dobrý, mně přijde, že s každým tím modem to level upujem a level upujem, prostě ten Glamrock Bonnie byl takový rozbitý, jako bylo to hustý, že to je Glamrock Bonnie, prostě to na tom bylo to nejhustější reálně. Pak ten Sprinter vypadal mega dobře, prostě měl tam kusky toho masa, prostě všechno, ale neměl správně placement ty oči, měl je tak jako tady prostě dole. A teďka ta Venny, ta má úplně výborný model. Hrozně mě zajímá, jestli v tom elevator endingu jí upadne ta ruka, protože jestli jo, tak to bude docela morbidní, protože Venny není animatronik, ale je v ní prostě člověk. Zdrhej, Cassie, pomoc! Jde po nás? Třeba pojď za náma, pojď po nás. No šup. No, tak, jdeme. Zdrej, wow, jak má ty oči, to je fakt insane. Kámo, kdyby tady byla Venny prostě v tom endingu, tak to by bylo taky insane. Jakože, každý tenhle mod tomu dává úplně jako jiný šmrnc tomu endingu. My pak tě máme, ty brdě, je tam. Wow, dívejte, jak je za náma. OK, rychle, hackuj kesy. Tak, dělej. Šup. Tak jo. Tak to jsem zvědavej na ten ending teďka. Ukaž to. Wow, ta ruka. Oh! Má tam zas natáhlou texturu jak ten Glamrock Bonnie, ale reálně jí upadla, kámo. Jestli tam ta ruka je s náma zas v tom výtahu, tak to je docela creepy. Tak, Gregory nás teďka podvedl. A schválně, máme tady Venny. Jo, tady je ruka s náma. Ježiši, fuj. Tak to je morbidní, ty brďo. Tak to je možná ještě víc morbidní, než to, že s náma spadl výtah. Tam byla urvaná, normálně ruka od Vanessy. Chudák, ty brďo. Lidská ruka, víte co, to nebyl animatronik. Každopádně, jestli si dnešní modovací video dokouká až do konce, tak do komentáře napiš slovo Venny, hezky tematicky, já ti dám srdíčko na komentář. Každopádně to z tohle módu bylo všechno, dneska trošku kratší videjko. Neměli jsme tam bohužel to s tím maskotem, že jo, jak jsem říkal. Bylo to jenom na tenhle ending, bohužel. No, jestli bys měl nějaký další zajímavý mod, tak ho napiš do komentu a třeba v dalším videu zkusím. Takže jo, zatím, ej, hoj, Confamily.